NATO Atlantní vzdušný sil armády České republiky za zahájené. V dnešní dynamické prezentaci máte možnost zhlédnout nikoli pouze běžná vozidla, ale automobily, která všichni potkáváme při jízdě také poměrně často. Jedná se o služební vozidla policejních sborů. Záměrně hovoříme v množném čísle. Dnes se nám představí v policejním provedení vůz Škoda Octavia Kombi poslední generace z vozového parku Policie České republiky, dále Volkswagen Golf, provozovaný policejním sborem Slovenské republiky a také vozidlo Kia Ceed, které používá polská policie. Je třeba si uvědomit, že základní podstatou věcí je fakt, že všichni řidiči bezpečnostních sborů jsou nenahraditelnou profesí a důležitou součástí v celém integrovaném záchranném systému. Na jejich dovednosti je přímo a bezprostředně závislý i úspěch daného výjezdu, což ve většině případů znamená ochranu lidského života a zdraví nebo také ochranu majetku. Posláním a principem řidičů vozidel s právem přednosti v jízdě je, že musí za každou cenu bezpečně dopravit do místa zákroku jejich posádku i s řadou speciální nebo záchranářské techniky. V extrémních podmínkách, za vyšší rychlosti a v platném dojezdovém čase musí bezpečně ovládat vozidlo, jehož konstrukce je v řadě případů specifická. Dámy a pánové, vítejte na ukázkách Police Drifting, zvládání krizových situací v silničním provozu a extrémních podmínkách. V dnešním simulovaném tréninku zhlédneme výcvik za použití metody Easy Drift. Metoda díky použití revolučních